rozhodli dneska přes silové hry. Domácí dali tři. My jsme tak úspěšní nebyli a samozřejmě v určitých fázích zápasu domácí byli lepší. Jsou nesmírně silní v útočné fázi a je na nás, jak na to zareagujeme. Podle mě umíme hrát líp a doufám, že už zítra to ukážeme. K nám se potvrdilo, že to bude strašně těžké utkání s Přerovem. Do zápasu jsme stoupili dobře, ale pak bohužel jsme nechali srovnat na 2-2. A ve druhé třetině jsme měli tlak, ale využili jsme nebo vytěžili jsme z toho jenom jeden gól a proto to bylo těžké až do konce. I když jsme dali pak na 4-2, tak to pro nás bylo velmi těžké.